Športová asociácia národných menšín pripravila zaujímavý projekt zapojiť rómske deti do kolektívneho športu. Naším hlavním cílem toho projektu je dostat rómské děti do profesionálních sportovních klubů. Tento projekt úzko spolupracuje so spolkom Buči, ktorá má pôsobnosť na Prahe 3. Taktiež tento projekt podporuje mestská časť Praha 3. Svoje písomné stanovisko nám poslal aj zástupca starostky David Gregor. Organizaci Buči nechtěla podpořit žádná městská část ani žádný hokejový klub. Až městská část Praha 3, která dlouhodobě spolupracuje s organizací Buči, se bude snažit tento projekt co nejvíce podpořit. Baví mě, jak to hrajou, a tak jsem si řekl, jestli to můžu zkusit. Líbí se mi hodně moc. Tady na Zbraslavi prostě si myslím, že jediný hokejový zimní stadion, prostě, kde nám vyšli vstříc. My jsme malý oddíl a dáváme příležitost v podstatě každému, kdo má zájem o hokej, ať je to Róm, Bulhar, Němec, kdokoliv. Je nám to v podstatě jedno, svým způsobem jde o děti a je jedno, z jakého prostředí pocházejí. Když je dostaneme z ulic, budou ve sportovištích, tak máme větší šanci, že z nich chováme slušný, normální lidi, ten sport k tomu pomáhá. Myslím, že v pořádku, že je dobré, aby něco dělali. Jsem rád, že má tu šanci, aby mohl v životě něco dokázat. Bude sportovat, takže bude mít disciplínu. Asociácia má zaujímavé ambície vytvárať zaujímavé projekty pre národnostné menšiny. Gerhard Hady, Televízia Praha.